again, Woody. You're my favorite deputy. You got a friend in me. You got a friend. Ahoj všichni, já jsem Martin Cimprich a vítám vás na kanále Nudné finance. V minulém videu jsem mluvil o nemovitostech a dneska se podíváme na to, jakými způsoby a proč můžete ovlivnit svoje investiční výsledky. Tak jdeme na to. Podle Davida Svensena existují 3 způsoby, jak můžeme ovlivnit naše investiční výsledky. Načasování, výběr konkrétních cenných papírů a poměr aktiv. Pokud chcete úspěšně investovat a dosáhnout svých finančních cílů, pak bude hodně užitečný pochopit, jak tyhle 3 faktory fungují a jak velký vliv každý z nich má na výnos vašeho portfolia. Tak se na ně pojďme podívat. Časování trhu je strategie, kde investor kupuje nebo prodává různá aktiva, protože se domnívá, že dokáže odhadnout krátkodobé změny v jejich cenách. Takže když si například budete myslet, že v blízké době půjdou ceny akcií nahoru a ceny dluhopisů dolů, tak můžete prodat svoje dluhopisy a přikoupit si za ty peníze víc akcií. No a ten zisk nebo ztráta, vytvořená tímhle způsobem, je výsledek vašeho aktivního časování trhu neboli prvního způsobu, jak můžete ovlivnit svoje investiční výsledky. Snaha o časování trhu láká hodně investorů kvůli dojmu, že jde o rychlý a snadný způsob, jak si vydělat peníze. Ale data ukazují, že v naprosté většině případů tohle počínání investorům spíš škodí. Takže se mějte na pozoru, protože to není až tak jednoduchý, jak se může zdát. Výběr konkrétních cenných papírů je trochu jako časování trhu v tom, že se taky snažíte předpovědět, jak se budou pohybovat budoucí ceny. Ale tady není tolik důležitý, kdy přesně se budou ceny měnit, ale spíš, jaký konkrétní firmy si povedou dobře a jaký špatně. Což znamená, že když si třeba budete myslet, že ceny akcií Google se zvýší a ceny akcií Apple půjdou dolů, tak můžete prodat akcie Apple a nakoupit si víc akcií Google. No a případný výnos z tohohle rozhodnutí je druhý základní způsob, jak můžete ovlivnit výnos svého portfolia. Nicméně, dejte si pozor, protože ačkoliv tohle může taky znít jako snadný způsob, jak si vydělat peníze, tak za posledních 10 let 85% profesionálních investorů na téhle snaze zvýšit svoje zisky prodělalo. Takže než se do toho pustíte, tak zvažte, jaký jsou asi vaše šance na úspěch. Tak jako tak. Spousta lidí tráví hodně času a energie snahou o ideální načasování trhu a o výběr těch nejlepších akcií. Ačkoliv oba tyhle faktory dohromady mají daleko menší vliv na výnos vašeho portfolia než třetí a poslední faktor. Tenhle třetí faktor je podle různých studií odpovědný za 90 až 99% všech vašich investičních výsledků. Poměr aktiv je vaše dlouhodobé rozhodnutí ohledně toho, jak rozdělíte svoje peníze mezi různé druhy aktiv. Mezi základní druhy aktiv patří americké akcie, mezinárodní akcie z vyspělých a rozvojových zemí, nemovitosti, státní dluhopisy a dluhopisy vázané na inflaci. Akcie se pak ještě dají rozdělit na malé, střední nebo velké podle velikosti firmy, anebo na value a growth podle ceny akcie a budoucích očekávání ohledně dané firmy. Takže způsob, jakým rozdělíte svoje peníze mezi tyhle druhy aktiv, určuje, jak vysokému se vystavujete riziku a tím pádem, jak velký výnos můžete od svého portfolia dlouhodobě očekávat. Důvodem, proč se aktiva vůbec takhle dělí, není jen, že je s nimi spojeno různě vysoké riziko, ale taky, že ceny všech těchto skupin se ve stejných situacích pohybují různým směrem. Takže například při krachu na akciové burze, ano, uhodli jste to, cena akcií půjde dolů, ale třeba cena státních dluhopisů jde v takových krizových situacích
většinou nahoru. Tím pádem, pokud chcete stabilizovat vaše portfolio, tak byste měli vlastnit nějakou kombinaci několika nebo dokonce všech těchto druhů aktiv. Vkládat větší část svých peněz do riskantních druhů aktiv, jako jsou akcie nebo nemovitosti, se doporučuje hlavně při dlouhodobém investování, protože když máte na investování víc času, tak si můžete dovolit vystavit se většímu riziku a tím zvýšit i vaše zisky. Dlouhodobý investor může teda například dát 30% svých peněz do amerických akcí, 30% do mezinárodních akcí, 20% do nemovitostí a 20% do dluhopisů. Ale nezapomínejte, že risk, kterému svoje peníze vystavujete, není závislý jenom na vašem investičním horizontu, ale taky třeba na vaší toleranci náhlých cenových změn. Takže pokud by se vám špatně spalo, když vaše akcie klesnou o 50%, musíte zvážit, jestli vám to za to stojí a co to znamená pro váš ideální poměr aktiv. Existují 3 hlavní způsoby, jak můžete ovlivnit svoje investiční výsledky. Načasování, konkrétní výběr a poměr aktiv. První 2 způsoby působí hodně lákavě, kvůli svojí jednoduchosti a možnosti rychlého zbohatnutí. Ale historie ukazuje, že skoro nikdo není schopný správně předpovídat, jaké firmy vyletí cenově nahoru, ani kdy k tomu dojde. Poměr různých druhů aktiv ve vašem portfoliu tak zůstává tím nejdůležitějším a nejspolehlivějším způsobem, jak ovlivnit váš investiční zisk. Proto je důležitý na tomhle rozhodnutí strávit hodně času a zvážit důležitý faktory, jako je váš investiční horizont anebo schopnost tolerovat risk. Tak jo, díky za dokoukání dnešního videa. Doufám, že jste se dozvěděli něco zajímavého a nového a že se vám video líbilo. Pokud jo, budu strašně rád, když mi napíšete komentář, dáte like, odběr, anebo budete to video sdílet s někým, koho by mohlo třeba taky zajímat. Jinak se mějte fajn a těším se na vás příště.